Milí přátelé, já bych vás rád pozval na Olomouckou radnici od pondělí 14. dubna od 17. hodiny. Začíná zde každoroční 24-hodinové čtení Bible. Já sám čtu Bibli, možná i vy do ní někdy nahlédnete, ale tato příležitost nám umožňuje, abychom Bibli naslouchali. Je to jiné. Častokrát každoročně si tam sednu do kaple a poslouchám, jak někdo z příchozích čte. A je to zážitek, protože Boží slovo, to je slovo, které nejenom zní, ale co si v srdci člověka působí. Přijďte taky, možná nebudete mít odvahu ke čtení, ale poslechnutí celých 24 hodin, nějakou chvilku z toho vám udělá určitě radost. Možná se na radnici potkáme.